Vítejte ve středověku. Ahoj, já vás tady taky vítám. Tedy přesněji ve středověké slovanské vesnici, která na tomto místě stála již kolem roku 1000. Místo, kde se dnes scházíme, leží asi 2 kilometry za česko-bavorskou hranicí na bavorské straně. Jmenuje se Bernau. Až se sem přijedete podívat, najdete na okraji této moderní vesnice přitažlivou atrakci, doslova historický poklad. Tím pokladem je skanzen, muzeum pod otevřeným nebem. V něm můžete jako návštěvníci prožít skutečný středověký den. Tak do toho, je to tady vážně prima. Chodíte rádi do lesa? Jestli se umíte chovat tiše, určitě jste už na výletě v přírodě potkali nějaké zajímavé zvíře. Nejspíš jste ho ale jen zahlédli. Určitě před vámi blesku rychle uteklo. Škoda. Zvířata jsou přece krásná. Ale co naplat? Dobré a pro člověka důležité jsou i pokrmy z jejich masa. A ne, mně stačí pár oříšků nebo pár drobků chleba. Ale úplně nejlepší je přeci jen sladká kaše. Mňám. A teď si představte, že byste takové lesní zvíře měli ulovit. Bez dalekohledu. Bez pušky. Prostě tak, jak to museli zvládnout lidé ve středověku. V tomto filmu se podíváme, jak si s tím před mnoha staletími poradili. Od počátku dějin si lidé spojovali les se strachem a temnotou. Děsivé představy souvisely s nočními zvuky, ale i se skutečným nebezpečím zranění, setkání s divokými zvířaty a někdy i se skutečnou smrtí. Během staletí se strach začal stále více vytrácet. Les se totiž stal pro lidi užitečným. Tak především les poskytoval obživu, třeba maso a lesní plody. Ale pozor, na lese bylo závislých také mnoho lidských řemesel. Jako první vás určitě napadne stavebnictví. Silné stromy na trámy a fošny potřebovali tesaři i zedníci jak na vesnicích, tak ve městech i na šlechtických hradech. A co teprve nábytek? Jaký pak nábytek? Já mám stolek ze starého špalíku a spím v krabici od bot. Přímo v lese se také pálilo dřevěné uhlí pro železné hutě a kovárny. Uhelný popel byl také zdrojem pro výrobu skla. Další skvělou výhodou, kterou poskytoval les v blízkosti vesnice, byla od jara do podzimu pastva pro domácí zvířata. Lidé do lesa vyháněli svá stádečka, která se tu pohybovala zcela volně. Koně, skot a ovce spásali trávu a byliny, kozy okusovali dřeviny a prasata se živila žaludy a bukvicemi. Ve středověku platilo, že po žaludech je vepřové maso nejchutnější. Žaludy, ty znám, mají takové legrační čepičky. Ale na jakém stromě to vlastně rostou? Na lípě? Na smrku? Die Landschaft im Mittelalter muss man sich vorstellen wie ein Mosaik. Krajinu vrcholného středověku si můžeme představit jako mozaiku lesa, pastvin a polí. Les byl prosvětlený a prostupný, v pohraničních oblastech se ale udržovaly husté hvozdy pro bezpečnost hranic. Čím hustší, tím lepší. A v každé části středověké krajiny si představte mnoho různé zvěře. Absicht, weil die Grenzen durch diese dichten Wälder ein bisschen beschützt wurden. Na březích stojatých i tekoucích vod bobry a vidry, na loukách zajíce a králíky, v hustých podrostech divoké kočky a jezevce, v křovích blízko lidských sídel lišky, kuny, lasičky a hranostaje, no a stejně jako dnes, všudy přítomná divoká prasata. V rozsáhlých lesích žila stáda velkých kopytníků, jeleni, srnci, losy a zubři, ale také mnohem víc šelem než dnes. Medvědi, vlci a rysy. Ve středověku to bylo v evropských lesích jako na houpačce. Začalo to pěkně. Někdy po roce 900 se totiž příjemně oteplilo.
Na některých místech Evropy byla teplota až o jeden stupeň vyšší než v našem století. Počasí bylo stálé, bez velkých výkyvů a extrémních teplot. Dokonce se na území Čech i Německa rozšířily nové druhy zvířat a rostlin, dosud známých v teplé jižní Evropě. Třeba granátová jablka a fíky. Ty se ve 13. století pěstovaly podél Rýna a v Čechách se začalo vysazovat dobré víno, které potřebovalo mírnou zimu a slunečné léto. V naší středověké krajině se asi na 300 let zastavilo šíření bažin i hustých, neproniknutelných lesů. Přibývaly prostupnější listnaté háje, ve kterých se bezpečněji popásal dobytek. Byla to skvělá příležitost více pěstovat plodiny a rozšiřovat zemědělskou půdu. V některých oblastech Čech i Bavorska tehdy dokonce převládla pole a pastviny nad plochou lesa. A pak to přišlo. Na začátku 14. století se začalo výrazně ochlazovat. Chladná léta byla nepříznivá i pro divokou zvěř. Vlci se pouštili z lesů do vesnic, úroda na polích nestála za nic. A právě tehdy se začalo opět víc lovit. Tedy ne každý, jak by si přál. Stejně jako les, i lov podléhal určitým pravidlům. Bylo přesně stanoveno, kdo, co, kdy, kde a jak může užívat. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počíháme. Od raného středověku byly lesy a zvěř majetkem panovníka. Právě lov lesní zvěře bylo jeho privilegiem a výlučným právem. Podle kronikářů prožívali panovníci řadu dobrodružství právě při pronásledování zvěře. A tak lovecké scény najdete na mnohých středověkých nástěnných malbách a tapisériích. Tak třeba český kníže Oldřich při lovu na jelena potkal svoji budoucí manželku Boženu. A je známo, že císař Fridrich II. Ve chvílích největších starostí chodil na lov se svými sokoly. A středověké úrazy? Tak například český král Václav I. si při pronásledování zvěře vypíchl oko o větev a císař Karel IV. Si přivodil smrtelnou zlomeninu nohy nejspíš právě také na lovu. To je nadělení. Lovci to asi tenkrát brali jako sport. Tak to je dnes gymnastika nebo fotbal proti lovu bezpečná zábava. Lov ve středověku představoval vznešený způsob života. Tato kratochvíle byla vyhrazena pouze pro nejvyšší vrstvu obyvatel a tím odlišovala šlechtu od poddaných a měšťanů. Ve vysokých šlechtických kruzích byly nejvíce ceněné štvanice na jelena či na srnce, při nichž se uplatnili psi. Co ale poddaní, vesničané, lovili, nelovili, ale ano, lovili, ale jenom někdy a jenom něco. Prostým venkovanům udělovala povolení k lovu jejich vrchnost, buď panovník, šlechtic nebo církev. V takovém povolení byly vždy vymezeny druhy zvěře, kterou mohli sedláci lovit, a také omezené období lovu. Zcela volně mohli vesničané lovit zpravidla jen drobnou zvěř a ptactvo. Byly to třeba veverky, křepelky, od jara do podzimu také zajíci a někdy i škodná zvěř, jako třeba divoké kočky, lišky, kuny a vidry, které škodily tím, že chytali ryby. Volný lov byl často vrchností vyhlašován i na velkou škodnou zvěř, a to dokonce na vlky a medvědy. Vesničané byli k panskému lovu povoláváni do služby. Poddaní museli například nahánět zvěř při honu, nebo povinně zajistit ve vesnici nocleh sokolníkům a bobrovníkům. Bobrovníci byli lovci, kteří dohlíželi na odchov bobrů na potocích. Sami sedláci však zvěř, která jí ničila pole, lovit nesměli. Pokud už vesničané dostali povolení k lovu větší zvěře, museli ze svého úlovku vrchnosti odevzdávat kožešiny. Povinností bylo odevzdávat kůže medvědů, vlků, lišek, rysů, ale třeba také veverek a samozřejmě krásné zimní kožešiny hranostajů, kun a lasiček. Ale na co kožešiny? Já mám taky rád teploučko, ale radím vám dobře. Nejlepší je zalézt si za pec. Pro vesničany byl lov vysoké zvěře v lesích zcela zakázán.
Porušení tohoto zákazu je dokonce mohlo stát život. Od 14. století vrchnost dokonce zakazovala sedlákům vyrážet do lesa z luky a šípy, s kušemi nebo používat pasti a jámy na zvířata. Výjimku měli jen včelaři, kteří se mohli u úlu setkat s medvědem. A jaké mohly být tresty? Opravdu středověké. Pytláctví bylo trestáno nemilosrdně. Ve 12. a 13. století se za lesní pych udělovaly vysoké pokuty, které většinou sedlák nemohl zaplatit a proto šel do vězení. Známe však i případ, že pytlák byl oběšen ve zvířecí kožešině a nad ním byly na šibenici přibity jelení parohy na znamení jeho zločinu. A ještě jedna důležitá otázka. Co s ulovenými zvířaty? Všem je vám asi jasné, že až na pár výjimek skončila všechna na talíři. Zatímco šlechtici hodovali výlučně na skvělé srnčí a jelení pečínce, na vesnici se snědlo skoro všechno. Prodávat a připravovat v hospodách se však směla jen zvířata do velikosti zajíce, třeba vrány, veverky a králíci. Povoleno bylo prodávat jen zdravé a čisté maso. Zakázané bylo třeba maso nakousané od vlků. A co dál? No ano, kožešiny. Žádný šlechtic či bohatší měšťan by nemohl vynechat kožešinové ozdoby, klobouky nebo rukavice. Ale i v případě kožešin platila ve středověku přísná pravidla. Totiž, kdo může kožešiny nosit a kdo ne. A proč ne? Já mám nějakou kožešinku i na postýlce. Ale vlastně ne. To jsem si jen nazbíral myší chloupky. Nejcennější a nejhonosnější kožešiny zdobily pouze šlechtické oděvy. Pro měšťany byly některé druhy kožešin nedostupné a poddaní na venkově si většinou nemohli dovolit skoro žádné pro jejich vysokou cenu. Mezi nejluxusnější patřily kožešiny ze sobola, hranostaje, kůny, lasičky a popelky, tak se říkalo šedé veverce. Bohaté bílé zimní kožešině z hranostaje se říkalo hermelín, ale ten byl určen jen nejvyšší šlechtě a panovníkovi. Na oděvy boháčů se používaly kožešiny z lišky, bobra, vlka, medvěda, králíka, zajíce, veverky, rysa, jezevce, tchoře a divoké kočky. Kloboučníci vyráběli klobouky především z bobří a zaječí kožešiny. Některé zdobily také liščím ohonem. Oblíbená byla i vlčí kožešina. Hřála a prý se v ní nedržely blechy. Kožešinami se podšívaly zimní pláště, lemovaly se jimi límce a rukávy, které splývaly od ramen téměř až k zemi. Také ženské sukně se podšívaly vlčí a liščí kožešinou, aby se zabránilo prochladnutí. Měšťané se sice snažili přiblížit oděvem šlechtě, ale většinou si mohli dovolit jen běžné druhy kůží, liščí, králičí, kuní a tchoří. A čím byste se ve středověku zahřáli v naší vesnici Bernau? Na zimu byste si mohli ušít kožich jen z kožešiny domácích zvířat, beranů, ovcí, jehňat a také vepřů. Nestávalo se to ovšem tak často, jak nás o tom přesvědčují současné filmy. Dobře utkaný vlněný plášť se dal zhotovit mnohem snáze než plášť z dobré kožešiny. Když už je řeč o zbraních, musíme v poslední kapitole našeho filmu také bojovat. Nepřátel bylo ve středověku vždycky dost a dost a ve své vesnici jste rozhodně měli co bránit. Kostel, kovárnu, mlýn, krčmu, obytné domy a především lidi. Blíží se k vesnici divocí nájezdníci na koních nebo hladoví vojáci cizí armády? Jako sedláci jste měli ve středověku několik možností obrany. První z nich spočívala v poloze vesnice. Některé osady ležely daleko od hlavních cest a byly dobře ukryty v hlubokých lesích. Stavěly se tak záměrně, aby se předešlo přímému nebezpečí. Vesnice Bernau, to bylo ale něco jiného. Už v raném středověku vznikla na významné a frekventované cestě z Prahy do Norimberka a boje se jí proto nemohly vyhnout.
To je ono. Třeba budou okolo cestovat nějací jiní skřídci. Rád bych se s nimi seznámil. Co mohli vesničané pro svou obranu využít právě tady? Tak především varovná znamení. Na kopcích s dalekým rozhledem byli strážci dnem i nocí připraveni podpálit vysoké hranice klestí. Byl to dobře viditelný varovný signál v případě blížícího se nebezpečí. Lidé v takovém čase utíkali do blízkých lesů či rákosí rybníků. Útočníci na rychlých koních se většinou do takových míst neodvažovali. Naše vesnice ale měla ve středověku ještě jednu vynikající možnost, sloužící jak k obraně, tak pro odstrašení nepřátel. Jde o dřevěnou obranou věž z 11. století, takzvanou motu. Ta je dnes symbolem historického parku. Podobných věží bylo v tomto pohraničním kraji asi 40 a všechny byly stavěny stejným způsobem. Vesničané nejdříve navršili umělý pahorek a obehnali ho příkopem. Pokud vesnice, jako je naše Bernau, ležela v blízkosti potoka či řeky, bylo nejlepší řešení naplnit příkop vodou. To tak, studená voda. Tuhle jsem omylem spadl do okapu a 2 týdny jsem pak prokýchal. Aby vesničané zabránili sesuvu půdy pod věží, zajistili základy hluboce zapuštěnými dřevěnými kůly. Vnější stěny pevnosti pak pečlivě sestavovali z tlustých fošen naštípaných z kmenů a bezpečně je k sobě připevňovali kovovými hřeby. Vchod do pevnosti umístili vysoko nad úrovní terénu, aby zajistili ještě větší bezpečí. Z výšky 11 metrů, kterou věž má, pak každého blížícího se nepřítele spatřili už z velké dálky. Motu střežilo několik mužů, kteří se stále střídali ve službě. Jejich zbraně a výzbroj byly ve strážním podlaží připraveny k okamžitému použití. Obránce to ale při přípravě k boji neměl jednoduché. Přes dlouhé spodní prádlo si nejprve musel obléknout tlustou vrstvu oblečení, na kterou si ještě navlékl 20 kg těžkou drátěnou košili a přilbu. Košili stáhl koženým opaskem se zavěšeným mečem. Z ochozu věže pak mohl na nepřítele střílet šípy z luku nebo vrhat kopí. Dobít motu bylo s tehdejšími zbraněmi téměř nemožné. Tak dnes už toho máme za sebou spoustu. Cože? To už je konec? Prošli jsme středověký les, nalovili v něm zvěř a dokonce jsme ubránili naši vesnici před nepřáteli. A co nás čeká příště? Dozvíte se, jak byste ve středověku cestovali. Ale nejen tak s někým. Vydáme se z Prahy do Norimberka se samotným králem českým a císařem římským Karlem IV. O tom bude řeč v dalším filmu. To by mohlo být moc zajímavé. Tak už se na vás těším.